Tak, já vás tady všechny vítám u mojeho dalšího dílu a budu tady volat s Trollopodou a chci vám ukázat moju myš, s kterou jako kdyby celou dobu hraju. No a video zajímavější. Hej, to by se napíšu jí Troll. A teď vám jdu ukázat tu herní myš. Tak prosím tě, poprosím kolegu. A ten nařve! Tak, sakra. Tady kurňa. Jak vidíte, herní myš, kterou vlastně, jak vidíte, brutální myš, která svítí ve tmě. Taky se mi zdá, že taky budu chvilku natáčet. A budu natáčet unboxing ty herní myší. Mám už i herní sluchátka, ale ty jsem zapněl. Že jsem někde v prdeli jsou teď. Úplně někde v prdeli. Jak proto dajete kurně like? Konec?